Natočili jsme experimentální film, který využíval všechny projekční plochy galerie. Jedná se o projekt naší výstavy The Grief of Misfit Cathedrals, která se konala v Kunsthalle Praha. Téma je jakási expresivní dokumentace chátrajících bývalých fabrik postindustriální krajiny, která se vlastně dostala mimo pozornost lidské společnosti. Je to imerzní film, který se odehrává na 8 plátnech celé galerie. Proto se na to dílo doporučovalo dívat vícekrát v kuse. Divák vlastně měl možnost prozkoumávat prostory úplně stejně, jako když my jsme prozkoumávali bývalé industriální budovy a hledali jsme tam v podstatě ty zákoutí. V rámci instalace jsme používali laserové projektory Epson o svítivosti 7000 ancilumenů. Využívali jsme širokouhlé objektivy, které nám pomohly eliminovat stíny návštěvníků. Ty projektory díky tomu bylo možné nainstalovat blíž k projekční stěně, což bylo dost zásadní. Projektory mají technologii Lens Shift, což nám ulehčilo instalaci. Velmi důležitou funkcí bylo nastavení IDček jednotlivých projektorů, protože jsme mohli ovládat vždy jenom jeden konkrétní projektor, který jsme chtěli, to znamená, nedocházelo tam k interferencím. A co samozřejmě bylo dost zásadní, tak využití kontrolního softwaru, kde jsme mohli projektory ovládat na dálku, zároveň jsme mohli mít přehled o jejich konkrétních stavech, o teplotě, zároveň jsme mohli nastavit i nějaký kalendář, kdy se projektory spouštěly a kdy se vypínaly.